Číselný obor 0 až 100, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklady. Vypočítejte výsledky příkladů, které obsahují alespoň 7 desítek. Vybarvěte žlutě. Mně se tady nelíbí tohle slovo alespoň. No, uvidíme. Máme nejdříve počítat. Vypočítej. Když porovnám tyto příklady, vidím, že tady, aha, já už vím, Tohle to mě pomůže tady, já si to stížím, já budu počítat ze spoda nahoru. 74 minus 3, tohle se mi odehraje v hlavě, 71. 64 minus 3, 61, a v hlavě jsem si vždycky mohl vypočítat 4 minus 3, to je 1. To ostatní už si propočítáte, pokud nebudete rychle vědět, pomohou vám ty horní příklady a já se vrátím sem alespoň sedm desítek. Tak sedm desítek bude zde, nebo je tady. A můžu odhadnout, že ve výsledku bude i tady. Ale co to znamená to alespoň? Mně to připadá, jako by to znamenalo, že to znamená sedm desítek a více. Čili tady je výsledek 84, tady je výsledek 94 a tato čísla obsahují sedm desítek, ale ještě nějaké navíc. Potom by tam patřilo i toto. Já se schválně podívám. Ano, měl jsem pravdu. Je to tak. Čili slovo alespoň znamená, že sedm desítek a ještě více desítek, čili osm nebo devět. Výborně. No Matisku, ty kulišáku jeden, tohle se ti povedlo, tak teď si to půjdeme procvičit na peksasu. Jeden hráč a začnu příkladem. 79 minus 5, jaký je výsledek, je to odčítání, čili jaký je rozdíl těchto čísel 74. 97 minus 3 rovná se 94. A teď to vezmeme od výsledku, od rozdílu, takže která dvě čísla dávají rozdíl 72? 74 minus 2 rozdíl 91. A to je. Jsem se překlik. Kde pak to je? Tady 95 minus 4. Takhle to patří. 81 výsledek. To je. Příklad k němu tady. Jsem se předtím spletl, já si radši budu počítat nejdřív ty příklady. 69 minus 2 rovná se 62, to je nad tím. Ještě jeden příklad. 88 minus 6 rovná se 82. Takže 63. Výsledek tohoto příkladu. 83 výsledek tohoto příkladu. No a i když tam, jsem tam udělal trošku chybu, tak stejně jsem se do té minuty dostal. Tak vy tam ty chyby nedělejte. Dodělejte to čtvrté cvičení. Pozor na kulišárnu. Alespoň. No a můžete se potom pustit do pátého cvičení.